Thank you.
zašívání na své 30-letý mladší žáky. Pokud si vstupání přestává, tedy z jedná prostá SK je stejně hodná, výkonné 45. Takže náborská vítězka. A druhé místě se umístila Michala Jindrová, Pereska Olcaha. Výkon 44-25. Povolníkem tady se stává Vásta Chava. Dneska je se doma 19-59. Na druhé místě se umístil Večerní Svoboda, to je Luka Praha, 25-81. A na třetí místě se umístil Josef Jehohlav, a je tam Mazuska, to je 23-80. To jsou nejlepší měsíci na 1000 korun, ale v roce 2018.